jsi mi zkazila záběr. Cože? No, že jsi mi zkazila záběr. Děláš si ze mě srandu? Že jsem ti zkazila záběr? No, tak sorry, tak nemyslela. Co jsi tak nemyslela? No, že jsi mi zkazila záběr. No, že jsi mi zkazila záběr. Víš ty vůbec, co jsi ty zkazila mě? Já jsem ti nic neskazila. Ne? Takže ty jsi jako po Frantovi nejela? Franta se rozchodl sám, já jsem ho do ničeho nenutila. Asi jemu došlo, co chce. Jo, takhle, takže ty víš, co on chce. Asi to vím líp než ty. Ty jsi normální svině. Posluš se. Jsi normální? Na srdci. Celý pořad exkluzivně na Vojo.